Dobrý den, moje jméno je Josef Hajker a jsem lídrem společnosti Shine Consulting a společně s Mikem Motalem vám v dnešním webináři ukážeme, jak s lehkostí řídíme projekty u nás Shine, jak pracujeme s motivací, agilitou, softwarovými nástroji a také jak úspěšně bráníme přetížnosti našich lidí. A představíme vám také inovativní program Mistr projektu 5.0 a v něm se zejména dozvíte, jak použít náš unikátní koncept trojúhelník změny pro úspěch vašich projektů. A pro ty, kdo s námi na webináři budou až do konce, tak máme připraven i zajímavý bonus. Ale nyní prosím dávejte dobrý pozor. A kdysi bylo řízení projektu vyhrazeno specialistům. Dnes tomu už tak dávno není. Řízení projektu je klíčovou kompetencí pro každého. Řízení projektu se věnujeme v Shine a já s Mikem již více než 25 let. A byli jsme u mnoha unikátních věcí, podíleli jsme se na vzniku řady produktů, které dnes sami běžně používáte, ať už to byla první internetová banka v naší zemi, vývoj moderních aut, řešení věcí kolem dnes populárních zásobníků plynu. A našich postupů využívá víc než 778 firem. A během naší praxe jsme přišli na to, že řízení projektů vůbec nemusí být složité a nepraktické, jak si lidé často myslí. A klíčem je jednoduchost. A už také víme, že řešením nejsou jenom různé agilní metody a ani softwarové nástroje. Co skutečně funguje, je řízení projektu 5.0, a to je zejména o lidech. A během několika tisíců hodin práce v onlineu jsme si také jasně ověřili, že pro projektové řízení funguje online lépe než prezenčně. A o tom všem bude náš dnešní webinář. A jak tento webinář bude prakticky probíhat, prosím, mějte zatím vypnutý obraz i zvuk, a zapnout si obojí můžete až v rámci závěrečné diskuze. A pokud budete chtít položit dotaz, použijte prosím chat a do chatu budeme také sdílet vše, co je potřeba. A pokud jste se připojili přímým proklikem z LinkedIn a doposud jste neprováděli registraci a máte zájem po webináři obdržet jeho záznam, tak se prosím dnes po webináři v klidu doregistrujte. A link vám pošleme za chvíli do chatu. Ale na úvod jsme si pro vás připravili malý kvíz. Já s dovolením ten kvíz teďka nazdílím a zrovna tak do chatu nazdílím i link na něj. Takže odkaz na kvíz a podíváme se na to, kam se nám projektové řízení za tu určitou dobu posunulo. Držte, nazdílím správnou plochu a můžeme se pustit do kvízu. Takže na vaší obrazovce se teďka zobrazili v Mentimetru instrukce. Jo, stačí si jenom vzít mobil a vyfotit si ten QR kód, případně můžete si na té obrazovce obsat ten kód a já jsem vám ho poslal i do chatu a zvu vás na takové dvě jednoduché otázky, já ještě to nechám chvíličku zobrazené, aby to právě pro vás bylo pohodlné, abyste se mohli v klidu zaregistrovat do našeho úvodního kvízu. Takže mám kvíz připraven pro vás na startu a vidím, že už se nám hlásí lidé, takže jak už jsem říkal, jo, stačí si vyfotit ten QR kód na mobilu nebo ve speciální aplikaci, anebo napsat Menti a to číslo, případně použít odkaz chatu. A já bych s dovolením vás pozval do první otázky, která se vám teďka zobrazuje, jak jsme na tom v naší firmě s projektovým řízením. Takže pojďme se podívat, jo, zkuste si maličko jako ve škole, připravili jsme vám takovou velmi jednoduchou škálu od 1 do 5, 1 je to úplně skvělé, jo, v zásadě zvládáme to perfektně. Dvojka, to je takové to řešení, ano, projekty zvládáme, ale moc neumíme lidi ocenit. Trojka, to je takový ten výsledek, nějak to dotlačíme do konce, ale většinou později dráž a zmnou to dost vysílení. A čtyřka, no moc nám to projektové řízení nejde, je hodně co zlepšovat. A pětka, u nás, v naší organizace se o projektovém řízení ani moc není o čem bavit. Takže pojďte se podívat. Chvíličku můžeme sledovat všechny, jak se nám to posouvá. Takže už nám tady nabíhají odpovědi, jo, na té ploše. Jo, vidíte sami, že
Daleko nejčastěji je to někde kolem trojky. A já bych tady, než to posunul k jedné otázce, a ještě se mi to, teďka se mi to zablokovalo. Zímku. Jo, takže vidíme tady tu první otázku a Mike na to může potom reagovat. A ono je to, my tu podobnou otázku klademe už řadu let. A ještě jsme si pro vás připravili na úvod jednu otázku. Co by vám nejvíc pomohlo při realizaci vašich projektů? Jo, zkuste napsat, ať už je to cokoliv, jo, když se tím přemýšlíte, tak co by byl ten lék, ta pomoc, která by se vám hodila. Takže počkáme tady zase, až se nám hlasující přidají. Takže podpora vedení, už nám to naskakuje s takovým tím zobrazením. No, zase z téhle otázky můžeme potom velmi dobře se odpíchnout společně v těch částech, kde vám budeme ukazovat, jak řídíme projekty u nás konkrétně v Shinu, co děláme, aby se nám projektové řízení opravdu dařilo. Takže vidíme, že tady podpora managementu, lepší spolupráce týmu, lepší školení, zaměření, zjednodušení věcí, lepší time management, sebeřízení, že ještě dám kouzelný prsten, to je velice pěkná možnost, takže dám ještě posledních 5 vteřin na to, kdo bych se chtěl vyjádřit. Zase tahle otázka je celkem užitečná o ní přemýšlet. Výborně. Takže já bych tento úplně kratičký kvíz teďka ukončil a pustíme se v našem příběhu, projektovém příběhu dál a seznámím vás s takovým malým příkladem. Držte, prosím, jenom ukončím tady sdílení toho kvízu, který stále ještě mám na ploše, potřeboval bych ho tady odstranit. Držte vteřinku, ještě mi pořád běží, takže ukončím ten kvíz a hned se do toho pustíme. Tak, výborně, takže já vám s dovolením nazdílím tu správnou plochu a uvidíte, co byste v tuto chvíli měli vidět. Takový příběh, jo, s kterým se v projektovém řízení potkáváme velice často a možná se někdo z vás i pozná. Seznamte se, to je Tomáš, je to projektový manažer, je mu 35 let, je ženatý, má doma 2 malé děti a svým založením je to optimista, rád komunikuje s lidmi a dříve byl plný energie, ale dneska už tomu tak zdaleka není. Jo, tady, když se podíváte na Tomáš, jak vypadá dnes, tak jeho projekt, který řídí, se prodlužuje, prodražuje. Ví, že projektové řízení se za poslední roky hodně změnilo, ale co dříve stačilo, už nestačí, ale mu se nějak nedaří vytvořit projektový tým, který by byl skutečně motivovaný a táhl za jednu ruku, za jeden pro vás a nestačí se učit nové aplikace a postupy a je velmi často přetížený, nikdo mu nepomůže a na konci projektu v zásadě ani nepoděkuje. A i když je projektové řízení disciplína, která se rozvíjí poměrně dlouho, tak pořád je ten výsledek velmi podobný. 69% projektů nesplní své cíle. A mimochodem, materiály, které obdržíte, budete mít i řadu dalších odkazů na studie, které toto jasně prokazují. A proč se projekty často nedaří? My jsme se v Shinu za tu naši praxi identifikovali takové 3 důležité důvody. Jeden z nich je, neumíme vybrat správné projekty a tyto správně vybrané projekty dobře zahájit. To znamená, zahajujeme příliš mnoho věcí a chaoticky. Nevíme, jak zapojit lidi a získat jejich motivaci pro práci na projektech a všechno je moc složité. Mimochodem, tady ten problém s tou složitostí těch procesů a nástrojů, tak byste přišli i to v rámci toho kvízu. Jak jsme vlastně postupovali v Shinu a nyní vám na příkladu nás samotných ukážeme, jak jsme vybudovali inovativní kulturu, kde lidé skutečně spolupracují. Já bych chtěl na úvod představit Shine jako
rychle inovující organismus, jako firmu, která inovuje skutečně rychle. A tady jsem vám z naší databáze připravil takový graf, který vynáší porovnání toho posledního předcovidového roku, to je ta černá křivka za první 8 měsíců roku a ty poslední 3 roky. A vidíte, že ta plocha pozornosti, kterou věnujeme u nás v inovacích, je mnohem větší, než byla vlastně před těmi 3 lety. A když to převedeme do jednoduchých čísel, tak pozornost, kterou v Shineu věnujeme inovacím a inovačním projektům, je v zásadě dvojnásobná s dobou před covidem. A když se podíváte na to, jakým způsobem jsme tohle dosáhli, jak je možné, že my dokážeme tak rychle inovovat a ty naše projekty odbavovat. Trojúhelník změny. Pokud vy chcete něco udělat, pokud chcete být mistrem svých projektů, tak musíte umět vytvořit záměr. A ten záměr je o vizi a o cílech a tento záměr musíte umět vysvětlit lidem kolem sebe. Ale to nestačí. Potřebujete také správně nastavit hřiště a to hřiště je o pravidlech vaší projektové hry. Zde prostě potřebujete zvolit jednoduché nástroje, nastavit pravidla a role a také lidé, vy sami a lidé kolem vás musí umět a chtít. Ale pozor, lidé budou chtít, pokud vidí smysl v tom, co dělají, a pokud mají autonomii pro práci a pokud zažívají pocity mistrovství a ocenění. A právě tady s tímto trojúhelníkem budeme dneska na webináři hodně pracovat a pokud byste o tom chtěli vědět více, tak si to můžete snadno dohledat v mém článku Záměr a lidé a prostředí, správná cesta k digitálnímu projektovému řízení. Ale jak, pojďme se podívat teďka, jak dosáhnout toho, aby lidé zažívali pocity mistrovství a ocenění. Opět nám k tomu pomohou 3 věci. Každý člověk má nějaké svoje schopnosti. Ty jsou o znalostech, dovednostech a také, jak je dokážeme použít v různých projektových situacích. A schopnosti lidí můžete rozvíjet například vhodným tréninkem. Druhou věcí ale jsou postoje. A souvisí s motivací. A motivovaní lidé jsou, pokud jim projekty dávají smysl, mohou se svobodně rozvíjet, pokud cítí, že jejich úsilí je oceňováno férově. No a toho dosáhnete, pokud máte ve firmě správně nastavené prostředí pro projektovou práci. A jak to dosahujeme, právě v Shineu ukáže za chvilku Mike Motal. A tím třetím jsou naše vlastnosti. A každý z nás má svůj přirozený talent, jak vést, jak žít, přirozenou energii, pro dobré vztahy v práci a dokonce i pro řízení projektů. A když poznáte, jaké ty vaše vlastnosti máte, tak je skvěle můžete využít právě pro projekty. A nám se právě v Shineu osvědčila typologie Well Dynamics, používáme ji u nás již 10 let. A o co tady v té konkrétním příkladě jde? Všichni máme nějakou svoji vrozenou základní energii a ta určuje, co nám jde nejlépe. Například tady jedna z těch 4 energií je dynamo. Dynamo lidé, to jsou lidé, kteří umí vymýšlet nové věci, mají vysokou kreativitu, jsou rychlí, vítají změny, mají koncepční a strategické myšlení, milují vizualizaci. Pak máte lidi, kteří mají energii plamene. Ten výborně komunikuje, umí navazovat a vytvářet dobré vztahy, je výborný na motivování ostatních lidí, miluje pestrost, a řešení nachází v komunikaci s ostatními a také rád prezentuje. No a pak další tempo, to jsou praktičtí lidé, správně realizují věci v čase, jsou skvělí na vztahy jedna ku jednému a bývají často dobrými obchodníky a hodí se do zákaznického servisu a pak máte lidi s energií ocele a ti to umí s detaily, automatizací, jsou výborní na fakta a čísla, přemýšlí pomaleji, analyticky a potřebují logiku, logickou strukturu, a snaží se vždy věci nastavit tak, aby fungovaly automatizovaně bez lidí. No a vtip je v tom, že úplně jinak by měl přistupovat k řízení projektu člověk s energií plamene a jinak člověk s energií oceli. Například já mám dominantně energii plamene, umím to s lidmi, ale nejsem příliš dobrý v detailním nastavování systémů a analýzách. Asi nebudu řídit své projekty skvěle pomocí nastavené technologie, na to si musím do týmu najít někoho jiného. A pokud takového člověka nemám, tak cesta k úspěchu je v mém případě spíše přes komunikaci. No a pokud vás tato myšlenka zaujala, tak si můžete na webu Shineu, na homepage Shineu udělat zdarma jednoduchý test,
A pokud začnete tyto vrozené vlastnosti lépe používat, tak se vám vaše projekty budou dařit. A také si o tom můžete víc přečíst v mém nedávném článku Flow, stav, ve kterém chcete být. A velmi brzo je také k dispozici webinář, kde právě Ivana Šedivá toto téma představí do většího detailu. Pojďme se ale podívat na to, jak dosáhnout, aby lidé cítili smysl a jak dosáhnout, aby lidé zažívali pocity autonomie. To právě bude nyní v těch praktických ukázkách, které se v zápětí uchopí Mike Motal. A velmi důležité je to, že kvalitní projektovou kulturu vybudujete podobně, jako zdravý člověk má pravidelný rytmus srdce. Prostě důležitá je ta pravidelnost. Žádné arytmie, chaotické schůzky, ad hoc svolávané meetingy. Ta pravidelná pozornost se nám velmi osvědčila. A teď se podívejme, jak funguje Shine již od roku 2014. A my pracujeme důsledně agilně, to znamená, máme pravidelně nastavené rytmy. Používáme týdenní sprinty, to znamená, my každé pondělí, například dneska je webinář pondělí a dopoledne proběhl právě hodnotící a plánovací série schůzek. A pak máme měsíční iterace, tam se díváme na to, co děláme s trošku delší perspektivou. A pak jsou půlroční releasy, to je takový ještě delší pohled takového spíš strategického plánování a vyhodnocování. A jak jsou ta naše pondělí jako tluk od srdce organizována? Ráno to začíná 3/4 hodinovou poradou marketingového týmu, kde se plánují marketingové aktivity. Pak máme poradu celého týmu, které říkáme řízení letového provozu, a tam se právě díváme v čase na to, co bylo minulý týden a co bude v následujících 2 týdnech. A před obědem máme speciální meeting lidí, kteří se účastní realizace a zlepšování, a odpoledne máme pravidelnou retrospektivu, která se zařazuje dle potřeby právě na témata, která by se měla zlepšit. A tady tenhle cyklus těch pravidelných porad, z nich nikdy se neúčastní všichni všeho, ale ty porady se drží, se nám velmi osvědčil. A zmínil bych ještě na úvod, předtím, než předám slovo Mikeovi, naše klíčové rituály. Prvním je akvárium. My říkáme, že věci musí před poradou ostatní umístit do cloudu způsobem, aby se na ně ostatní mohli podívat, aby prostě nebylo nějaké tajemství, aby ta data nebyla roztrkaná někde v mailech nebo někde v individuálních počítačích. Mlýny, to je přesně rituál podobný, můžete si to představit jako když melem mlýnské kolo u vodního mlýnu, opravdu ta pravidelná pozornost, aby ta sprintová schůzka byla 52 týdnů v roce, iterační uzávěrka 12 měsíců a release 2x ročně. A velmi se nám osvědčil princip vzájemného hodnocení. A to znamená, že my nejenom něco někam vykazujeme, ale pro nás nejsou zajímavé timesheety, ty jsme zrušili ve firmě už před řadou let, ale pro nás je velmi důležitý závazek, který řekne někdo vůči ostatním lidem v týmu, a to je, ten je mnohem brán ostatními vážně, než něco, co jenom někde nakliknete do nějakého softwaru. A já už bych teďka předal slovo Mikeovi Motalovi, který by vás provedl tou ukázkovou částí webináře, jakým způsobem v Shineu řídíme projekty. Takže Mikeu, já ukončuji sdílení a předávám ti slovo. Prosím. Děkuju. Tak já to projdu, doufám, že rychle. Sdílím tady taky obrazovku. Já budu mít ten svůj blog, to svoje vystoupení v takových 2 částech. V první části bych vám trošku dovysvětlil to, co tady Pepa teďka tady nastavil, řekl, jak my vlastně fungujeme, a pak bych ukázal nějaké živé ukázky. No. Takže když půjdu do toho principu práce, Pepa říkal, že máme ten agilní rytmus jednou za 6 měsíců nějaký strategický, a tam vlastně my vytvoříme, říkáme tomu záměr toho daného období, kde se vlastně nasměřuje ta hlavní energie, kam chceme jít. Je to nějaká soustava cílů, která vlastně vyjadřuje tu naši strategii na následující období s výhledem do dalšího úseku. A co my na základě té strategie uděláme? Vlastně tam se iniciují projekty, tam se iniciují ty hlavní změny, kam bychom to chtěli posunout, co potřebujeme sami vnitřně upravit, abychom mohli tu strategii dobře dosahovat. No a to je vlastně pro nás téma, kde se začínají vytvářet ty zárodky těch interních projektových týmů nebo kombinovaných týmů, někdy tam spolupracujeme i s externistama, a tito lidé si společně vytvoří
návrh na projekt nebo podnět na projekt, je taková jednoduchá myšlenková mapa, nad kterou si ti lidé řeknou, o co tam vlastně jde. No. Za chvilku ukážu potom větší detail. K čemu nám to slouží? To je vlastně to úvodní sformování toho týmu, aby jsme si jako sladili, co je vlastně to, co bychom chtěli dosáhnout. A pak vlastně tady tento tým na základě toho prvního slazení udělá jakousi velmi hrubou kostru projektu, tomu říkáme rámec nebo koncept někdy toho projektu. Jak vidíte, už začíná trošku připomínat nějaký harmonogram. Je tady vidět, když si tady zapnuli zrovna ukazovátko, zhruba o čem to asi tak bude. A tady potom nějaký velmi hrubý postup s nějakýma milníkama, případně tady ty modré kolečka jsou už asi, kdo by se čeho možná mohl zúčastnit. A celé to vlastně slouží k zorientování všech lidí, aby jsme daleko lépe chápali ten smysl toho celku, té, směr, toho, té cesty, ale taky toho, kde v tom budu zasazený vlastně já se svými schopnostmi, vlastnostmi, se svými postoji. A na základě tohohle pak dostává ta pravá projektomanažerská práce, většinou ti jeden, dva, tři, těch ti seniornější lidé si sednou a vyrobí něco, co zase možná z vás někteří znají, VBS, VBSK, rozpad toho cíle na konkrétní dodávky vlastně do toho operativního řízení jako základ, abychom viděli, co konkrétního máme vytvořit. My pro tyto dva kroky vlastně používáme dva různé nástroje, který, co vidíte na té levé straně, na to používáme nástroj Mural, což se dá představit jednoduše, kdo to neznáte, jako elektronický flipchart, takže velká plocha flipchartová, elektronická, na které lepíme lepíky. A pro ty VBSky používáme u nás nástroj pro myšlenkové mapy Mind Manager. A teď nastává vlastně ta věc, jak tady takhle uchopený, připravený projekt dostat do toho běhu. Tady využíváme právě ten týdenní pohled, ten týdenní rytmus, kdy pro ten dobrý běh projektu, podle toho, kdo je zrovna v týmu, s čím umí pracovat, jak je typologicky, jak chce velký vidět detail, používáme na ten mikromanagement, na ten task management, jako různé nástroje. Jo, tady vidíte na té obrazovce, které to tak asi jsou. V podstatě ve všech projektech používáme Motivace, ale k tomu ještě nějaké další doprovodné nástroje. Ten princip je vlastně v tom, že ta VBS a ten projekt není o tom, že budu rozdělovat úkoly, ale je to o tom uzavírání závazků. Na to nám slouží ta nástroj Motivace, kde ty závazky vlastně evidujeme. A pak máme ty task manažerské nástroje, kde se už vede ten opravdu mikromanagement těch dvojíček, trojíček, které spolupracují, kde se vlastně vede ta diskuze, co se teda zrovna toho konkrétního tásku týká. Takže to je takový ten základ. Různé nástroje pro různé situace, někomu víc vyhovuje to, někomu víc to, takže my se na začátku domluvíme, jak to vlastně ta různá skupina lidí udělá, aby to vlastně každý vnímal kousíček té svojí autonomie. No, vím, proč to dělám, co dělám a vím, jak se můžu samostatně rozhodovat, které jsou ty věci, které jsou na mě. Levou stranu si drží projektový manažer, pravá strana je vlastně v gesci toho týmu. No a ta pravidelná práce v tom větším detailu, jak říkal Pepa, týdenní schůzky, ta se vlastně většinou děje nad tou VBSkou a tím příslušným nástrojem, kdy my vlastně jednak hodnotíme, jestli ty závazky z minulého týdne se naplnily, jak moc se naplnily, které z těch tásků, které tam někde vznikly jako ty mikroúkoly, ještě je potřeba dělat nebo nedělat, prostě vezme se ten způsob vyhodnocení toho závazku, bylo, nebylo, potřebujeme pracovat, nepotřebujeme a stá se další týden. No. To, co je tady důležité, že vlastně to hodnocení závazku není jenom splnil, nesplnil, ale s jakou energií to člověk plnil, kolik tomu asi tak věnoval hodin a jestli vlastně ty hodiny odpovídají tomu výsledku. To je pro nás to důležité, že se často díváme i na to, jestli ta věnovaná energie, většinou v nějakých hodinách vyjádřená souhrně, jako přinesla odpovídající výsledek. Že to vám taky směřuje určitým způsobem to ocenění toho mistrovství. Jo, stává se, že někdo řekne, dal jsem tomu 2 hodiny, ale my si řekneme, ne, to si myslíme, že má vlastně větší hodnotu práce. Dáme tam třeba 3 hodiny. Jo, proto Pepa říká, nemáme timesheety, my si těmi hodinami vlastně vykazujeme vůči nějakým celkům, vůči nějakým globálnějším závazkům, jak kdo přispěl k úspěchu vlastně dosažení toho celého projektu.
No, jednou za měsíc se právě spíše podíváme na ten rámec, na tu, na ten flipchart náš elektronický, kde se podíváme, jestli vůbec to směřování je v pořádku, jestli nechceme dát nějaké části toho projektu jako větší prioritu, mírně se modifikují nějaké věci. Zase, kdo jste zažili projekty, tak víte, že žádný plán není příliš dlouho platný, většina z nich se začíná rychle nějak trošku měnit, tak to je vlastně to místo, my když z té operativy vyskočíme, trošku se zafokusujeme, zasměřujeme tak, aby to vlastně, co děláme, bylo užitečné. No a jednou za půl roku, jak už jsem tady říkal, my vlastně upravujeme tu strategii, dodefinováme ten náš záměr rozvoje, kde se buď významně redefinují ty běžící projekty, které nestihly doběhnout za toho půl roku, tak jestli budeme držet dál, nebo co s nima vlastně uděláme, a většinou se tady spouští nové nějaké témata. V tom bližším pohledu, tady zatím jenom ukázka, abyste pak věděli, do čeho, co vám budu ukazovat na život, co to vlastně je, ten náš nástroj na uzavírání závazků. V zásadě je to strašně jednoduchá aplikace, kde já jako projektový manažer akorát v pondělí si řeknu z té velké VBSky, na čem chceme pracovat, a postupně tady předělávám, přepisuju ty dodávky do VBSky v téhle aplikaci, které se pak umisťují na časovou osu. No. Pro nás je to právě důležité, že nezapisuju celou VBSku naraz, ale postupně po těch týdnech, tak jak se trošku vyvíjí taky to poznání toho projektu, tak z té velké VBSky vyberu jen to, co je podstatné, a to dám se. Na tomto bychom chtěli pracovat, a začíná vlastně to uzavření toho závazku. Jsme schopni na tom pracovat, máme na tom tu kapacitu, když nemáme, tak fajn, kam to odložíme, aby jsme pořád ještě splnili ten cíl projektu o týden, o dva, jak to vlastně doladíme. Takže není to rozdělování úkolů, musíš udělat, ale spíš o tom, co jsme schopni vlastně udělat v aktuální situaci. No a k tomu se pak za další týden vrátíme, jako k tomu, co bylo, vyhodnotíme si ty závazky, a pokud něco není dokončené, tak se rozhodneme, co s tím uděláme dál. Tady vlastně taková důležitá věc u toho hodnocení těch závazků a vytváření těch závazků, že nepracujeme jenom v takovým těmi rolemi v projektu, že člověk je součástí nějakého týmu, ale hodně pracujeme s tím, jakou roli má ten člověk na té konkrétní dodávce. No, máme něco vytvořit, tady nějaká zprašanování nějakého MPCčka, což je nějaký náš interní produkt. Jo, a já tam vlastně můžu pracovat v roli autora. A vím, že se očekává, že jsem ten, který je autorem toho výsledku, ručím za ten výsledek. Můžu být v roli spoluautora, no a přispívám, jsem expert, dávám tomu hodně věcných znalostí, ale nakonec nejsem ten, který rozhoduje, jestli to bude v uzovkách červené nebo zelené. Jo, to je v roli autora, ten odpovídá za ten poslední výsledek. Já tomu dávám svůj expertní názor, návrh, vytvářím nějaké ty znalostní věci, ale nejsem tedy ten, který finálně rozhodne. Spolupracovník, to se dá říct, že takový ten člověk, ten nosič té vody, v zásadě má jasně definované nějaký mikroúkol nebo nějakou standardizovanou věc, není v tom moc té přidané hodnoty, je to spíš taková ta rutina, kterou je potřeba udělat. Jo, není to vůči tomu autorské, spoluautorské roli, je to významně menší množství té přidané hodnoty, kterou člověk vytváří. A pak tak ještě používáme roli přihlížející. To se nejčastěji objevuje na různých poradách. Člověk je součástí porady, ale v zásadě se tam tak odseděl a neměl žádný návrh, ničemu pořádně nepřispěl, ale jenom tak pro ten kontext tam byl, tak v té chvíli je tam přihlížející. Někdy se stává, že to rovnou zaplánujeme, protože člověk řekne, já bych tam u toho chtěl být a dejte mě rovnou do role přihlížející, tím pádem všichni očekávají, že tam nepřijde s něčím, aby to odpracoval, prostě chce znát kontext. Tak je přihlížející. No. Takže to je pro nás taková důležitá věc z hlediska toho závazku a té spolupráce. Já každý týden vím, jestli na něčem pracuju, tak jsem slíbil ostatním, jestli to bude zcela hotové nebo do půlky hotové, no, a v jaké konkrétní roli jsem. No, takže vůči těm ostatním, kterýma spolupracuji na té konkrétní dodávce, tak máme poměrně dobře vymezeno to vlastně to hřiště, a tím pádem já vím, co si můžu dovolit, nemůžu dovolit, kde je ta moje autonomie, o které se tady Pepa před chvilkou zmiňoval jako základní prvku té motivace. No a teďka bych vám ukázal teda ty konkrétní nástroje. Tak já začnu tady takovou plachtou, jenom se ptám se, vidíte takovou plachtu, Pepo, je tam vidět plachta?
Říká, výborně, to je tady na naše nástěnka. Teď se nelekněte, nebudu to procházet celé. Toto je nástěnka zrovna lidí, kteří jsou hodně kreativní. Je tam hodně právě té energie těch inovací, takže si tam kromě těch dohod základního rámce projektu, což je tady někde nahoře, jo, tady vidíte zápisy z různých pracovních setkání, prostě to používají jako nástěnku. Já teďka z ní vyberu a projdu jenom pro tu ukázku a ty věci, které souvisí s tím managementem toho projektu. Takže tady vlastně úplně vlevo, jo, tady je vlastně výtah z toho záměru, to je taková ta strategie, kterou jsme chtěli v tomhle období vlastně zpracovat, aby tam byl ten kontext. No a ten tým tady si udělal tu svoji myšlenkovou mapu, jo, o co tam vlastně jdou, kde se tady hlavně domluvil na tom trojimperativu toho projektu. A co konkrétního vytvoříme, v jakém čase, s jakým to asi bude úsilím, že tady máme červenou šipku u času, znamená honí nás čas, chceme to držet spíše tím časovým pohledem, takže neočekáváme, že ten výsledek bude úplně špičkový, 100%, musí být v rozumné míře použitelné, protože 36. je tam nějaká časová deadline. A na základě toho se pak vytvořil tady ten koncept. Občas se nám stane, jako se stalo i u tohohle projektu, proto jsem ho vybral, že tady vidíte takovou tečkovanou čáru, já trošku zdůrazním, že začalo být trošku nejasné při té tvorbě, co vlastně je taková ta standardní operativa firma a co je ta vyloženě vývojová záležitost toho projektu. A my jsme nakonec se na tom domluvili, že to, co vidíte nad tou čárkou, ono to vlastně patří do projektu, z logiky věcí, protože to přispívá k dosažení toho cíle, ale v zásadě jsou to záležitosti, které se dělají běžně každý den, každý týden, je to taková ta operativa. Takže jsme si řekli, to, co je nad tou čárou, to řešíme standardními procesy, to není součást projektu, projektový manažer řeší jenom to, co je dole a to je jeho záležitost, aby to odkoučoval. A samozřejmě jako projektový manažer má to v tom jednom pohledu, aby mohl ty vývojové věci projektové se souladit s tou běžnou operativou a dával to dohromady. Takže zase poměrně jasno v tom, co je to naše hřiště, když se bavíme o projektu, patří to pod čáru a ty věci, které k tomu cíli přispívají z toho běžného operativního pohledu, tak toho od každodenního biznisu, každodenné, to je tady někde nahoře. No a na základě takovéhle věci vznikne VBSK. Jo, zase ukážu kousíček VBSky, tady vidíte nějakou, jo, nebudu zase procházet, to důležité u té VBSky je, že ten rozpad těch věcí na nějaké detaily, abych já jako projekťák věděl, tak fajn, a když si nad tímhle dělám prioritizaci, máme teďka druhý zářijový týden, který poběží, co z toho vlastně já vyberu, abych to dal do toho naší aplikace pro uzavírání těch závazků, vyberu jednu, dvě, tři věci. Minutová operace. Stejně se na tu schůzku potřebuji připravit jako projekťák, no tak si připravím tím, že do té aplikace právě zadám nějaký ty, připravím vlastně ty věci, které se, na kterých chceme uzavřít ty závazky. Když to vrátím zpátky, ukážu tu aplikaci, tady mám třeba zrovna nějaký jeden projekt, jo, vidíte tady ta VBS zatím malinká, on se zatím moc nerozjel. Tenhle týden právě dneska jsem připravil, že bychom měli zapracovávat tu VD typologii do nějakého dalšího produktu, jo, nějaké úpravy, tak jsme se domluvili. Já s Přemkem jsme ti hlavní, to, jo, zatím jsme si řekli, myslíme si, že tenhle týden tomu dáme maximálně hodinu vzhledem k těm ostatním věcem, které máme, ale potřebujeme to aspoň trošku rozpracovat a Pepa tam bude jako spolupracovník. Neočekáváme od Pepky, že nám tam do toho tvořivě vstoupí, spíše to je právě pro ten kontext, aby viděl, co já s Přemkem máme tady namyšleno, uvidíme, co se bude dít dál. Co je podstatou tady téhle věci, že jsme si to dneska dopoledne slíbili a příští týden bude zkontrolováno, jestli jsme vlastně tu typologii teda zapracovali, máme v tom nějaký progres, no, a podle toho vlastně se pak vybere další věc na rozpracování, nebo bude tato věc ještě táhnout se dál a pojede někde v nějakém dalším nástroji. No. My třeba, já, Pepa, Přemek, nepoužíváme další z těch zmíněných nástrojů, nám ten motiv bohatě stačí, ale jsou týmy, které používají nějaké jiné věci. Já třeba tady ukážu Asanu, která se občas používá. Jo, tady vidíte, postupně vznikala ta VBSK, a když tady já nevím, založím, kliknu tady na tuhle tu dodávku, jo, tak tady je, tady normálně jsou nějaký, tady budeme mít nějaký podúkoly, podtázky, tady jsou, jo, tady jsou nějaký ty linky, odkazy, aby se vědělo, a tady vznikla spousta dalších podúkolů, které v rámci toho pracovního týdne, v tomhle případě to trvalo díl než týden, kde se ta věc stáhla, tak co tam ještě vznikl ten mikromanagement, jako, aby člověk na něco nezapomněl, že někomu něco slíbil, ale už je dvojčka, trojčka, která vyrábí dohromady tady tu záležitost. Plus samozřejmě
to, co je výhoda těch elektronických nástrojů, že odbouráte spoustu mailové komunikace, která bývá neefektivní, protože ty věci se vedou prostě přímo v té aplikaci. A když to zkusím takhle jako uzavřít to svoje vystoupení, jo, ten základ je pro každou typologii, pro každý projekt, po povahu toho projektu vybereme na mikromanagement, na ten task management nějaký nástroj, ať už je to Asana nebo Trello, tady já třeba mám nachystaný jeden projekt teďka do Trella, kde budeme dělat, jo, nějaké věci už tady proběhly, to už mám jde tady, tady jsou věci, které jsou ještě před námi, které bychom chtěli pracovat, ale já podle vlastně z tohohle vybírám to, co je podstatné právě pro ty diskuze, které pak jako většinou tady ty nástroje umožní, no a nevím, tady odstranit exportu, zkrátku klienta, jo, tak tady ani nebylo moc velkých podúkolů a nějakých diskuzí. Prostě u každého je to trošku něco jiného. Takže to, co já považuji za důležité zmínit, že pro ten projektový management to není o nástroji, je to vlastně o tom přístupu k těm lidem. Každý jsme trošku nějaký jiný, my si musíme se nějak sformovat v tom pohledu vysvětlit si, protože každá hlava jinak přemýšlí, k tomu právě nám hodně dobře slouží ten murál s tou nástěnkou, kde všichni získají základní kontext a vhled, tam můžeme nad tím vést tu diskuzi, doplnit si nějaké další věci. Analytici mají velké VBSky, no, takový ti sociabilní, no, ti vztahově orientovaní mají menší VBSky, ale podstatou je, že potom vlastně utváříme závazek, vybereme nějakou dodávku, na tomhle chceme tenhle týden pracovat a musíme se domluvit a slíbit si, v jakém stavu rozpracovanosti to bude. Není to elektronické posílání úkolů. To je za mě asi taková ta ukázka toho našeho způsobu práce, těch našich střev, když to tak nazvu. A Pepo, dám ti slovo, abys to mohl dotáhnout dál. Tak já Majkovi děkuju. A teď jsem vám nasdílel aplikace, na které Shine spoléhá. Naše vlastní aplikace na vytváření závazků, tu stručně Mike představil, jinak bude mít později webinář během podzimu, kde budeme tohle představovat do většího detailu. Náš marketing velmi efektivně a rád používá Freelo, to se nám dost osvědčilo. A pro tréninky silně spoléháme na DigiSkills portál, o tom budu hovořit za chvíli. A když se podíváte na ten přehled, který před vámi svítí, tak je to asi 30 dalších aplikací. A my spíš spoléháme na to, že dovedeme rychle integrovat a propojit aplikace, které jsou specializované, než abychom hledali nějakou all-one aplikaci, která umí všechno. A když tady tuhle část ještě uzavřu nějakým shrnutím, co se nám Shineu velmi osvědčilo? Vybírat lidi, kteří chtějí vítězit, prostě srdcaře, ale současně také musí milovat svoji práci, prostě rádi se učí nové věci, a dáváme trvalé příležitost k růstu, zapojování do inovací, posouváme lidi z jejich komfortní zóny, tak jako Mihaj Csikszentmihalyi a Marian Jelínek u nás o tom hodně hovořil, prostě lidé se rádi učí nové věci. Snažíme se nepřetěžovat. Jak už jsem říkal, pro nás timesheet není podstatný, my se nesnažíme, aby lidé měli plný diář od pondělka do pátku. Důležité je, jestli skutečně vytvoří něco, co dává smysl. Takže není vyžadována plná utilizace a lidé si tak nemusí hledat práci pro práci. A hodně spoléháme na sebeřízení a samořízení, aby byl vždycky nějaký hybatel, který něco posouvá dál. A to pro plánování se nám hodně osvědčily ty veřejné závazky. Než úplně detailní plán, tak ten člověk prostě v pondělí řekne, že se tento týden bude něčím zabývat a když si vyjasníme, co by to mělo být, tak ta naděje, že ta věc skutečně vznikne, mnohem větší. A hodnocení provádíme společně a tím také učíme lidi odhadovat, protože samozřejmě odhadování není úplně lehká vlastnost. Lidé velmi přeceňují, co jsou schopni udělat a ta zpětná vazba je k tomu velmi užitečná. A také maximální otevřenost a sdílení všech věcí. Jo, nám se velmi osvědčilo prostě mít věci transparentně v cloudu, a dát těm lidem možnost, aby si ty věci samé dohledali a posouvali se dál. No a ten rytmus, ten už jsme tady několikrát zmínili, to znamená vše agilně v pravidelných cyklech. A tím se také učíme ty porady dělat efektivněji. Plánování na takzvaně použitelné výsledky. Na popsat ten výsledek agilně, co by mělo být tím, co někdo další může v praxi nasadit. A
necháváme lidi sami, je-li to aspoň trochu možné, rozebírat si práci a odhadovat kapacitu, než lidi přetěžovat a nacpat do toho týdenního kambanu víc věcí, které se stejně než se stihne a které se stejně nestihnou, tak je mnohem lepší spíš jít po tom, že lidé chápou, co by se udělat mělo a tu práci si rozebírají. No a společné vyhodnocování. Ty software aplikace já jsem zmínil, takže ty klíčové tři Mind Manager, Freeo, Asana a DigiSkills portál používáme pro tréninky Zoom, Microsoft Teams a sdílenou plochu Mural, jinak podobně kvalitní sdílená plocha je i Miro a samozřejmě cloudové služby. A já v té následující části toho dnešního webináře vám ukážu na příkladu programu Mistr projektů, náš rozvojový program stejného jména, a v něm vás postupy, které jsme s Mikem před chvíli ukázali, naučíme v praxi. Ale předtím, než si něj projdeme, se zastavím u jedné věci. A to je, proč řízení projektů v online funguje lépe a tím důvodem je právě social learning. A je to úplně stejné jako ve škole. Nejlépe se lidé učí jeden od druhého. A tak jako tovaryš se učil od mistra, na kurzu se méně zkušený projektový manažer učí od toho zkušenějšího. A lidé potřebují společné opakované zážitky. A ty musí vzniknout, tím vzniká vlastně ta třída. A tu u jednorázové prezenční akce prostě dostatečně nevytvoříte. Lidé se sejdou, něco si vyposlechnou u jednorázové akce, ale pak se rozejdou. A tady je právě skryté tajemství, proč je vlastně dobře udělaný interaktivní onlineový tréninkový program efektivnější. Když si vezmete mistra projektů a za chvíličku navštívíme společně landing page, kde vám to vysvětlím, tak každý ten program je organizován v jednom měsíci, ale neznamená to, že se celý měsíc studuje, je organizován jako série setkání a v příkladu tohoto programu je to vždycky jednou týdně společný půl den, ale předtím je samostudium využení microlearningu. Jinak microlearning, ten si můžete představit jako krátká 1 až 3 minutová videa. My jsme zjistili, že lidé se na dlouhá videa prostě nepodívají, nemají na to čas. A když si můžete kdekoliv na mobilu pustit kratičké video, tak tím se můžete na ten trénink velmi dobře připravit. No a pak probíhá právě ta synchronní, jak se říká, část, to, že se lidé sejdou v tom onlineu s lektorem, všichni dohromady, tam něco zkouší, trénují prakticky, dostávají k tomu zpětnou vazbu. A v dalším týdnu zase ty nové věci, které se naučili, můžou použít v praxi na svých konkrétních projektech. No a za týden, když se znovu sejdou, no tak probíhá něco, čemu se říká mastermind, zpětná vazba. Vlastně k tomu, co vyzkoušeli někdy s lepším, někdy horším výsledkem, tak můžou dostat zase od lektora, od ostatních zpětnou vazbu. A tady tento cyklus můžete právě v onlineu, protože tam není problém organizovat 90-minutové schůzky nebo půdení, můžete točit 4x, 6x, 8x, a tím právě vzniká ten social learning, tím právě se vzniká ten efekt té třídy, mimochodem u těch domácích úkolů, tak jako ve škole vzniká jemný sociální tlak, protože lidem je prostě blbé ty domácí úkoly nedělat a tím se lidé velmi efektivně učí. A jinak jsem před časem napsal článek 317 km pěšky a další výhody přechodu do online. Zase ten článek si můžete ať už na našem blogu nebo na LinkedIn snadno najít a tam těch důvodů a z naší zkušeností najdete celou řadu a já vám za chvíličku pošlu do chatu i odkaz na tady tento článek a současně i naši zkušenost, co to znamená dobře trénovat v online. Takže jdeme se teďka podívat. Do chatu jsem vám poslal domovskou stránku a programu Mistr projektu, který vám teďka krátce ukážu a dal jsem vám tam současně i dva články, které vám doporučuji, abyste si přečetli. To už je ten článek 317 km pěšky díky onlineu a také zhrnutí toho, jak ty naše digitální projektové akademie vlastně vypadají. A teďka bych si dovolil ukázat vám právě tu landing page toho našeho inovativního programu Mistr projektů, kde vedoucím lektorem je právě Mike Motal. Já vám vteřinku hned vám ho nazdílím. Takže teďka ho budete vidět na svých plochách. Nazdílím tu zprávu. Máš vypnutý mikrofon, Pepo, tady při tom restartu. Jasně, na chviličku mi vypadlo spojení, takže jste tu landing page ještě neviděli, ale já vám ji
já vám ji v zápětí vám ji nazdílím, vteřinku ještě vydržte, musím nazdílit tu správnou plochu. Tak, teď věřím, že ji uvidíte. Ještě vidíme tvoji plochu práce, už ji vidíme, ano Pepo. Tak. Takže Mistr projektů, to je na interaktivní program, který bude začínat v říjnu a který je právě zaměřen na to, abyste si ty techniky a postupy, které v Shineu vlastně propagujeme, které nám samotným se velmi osvědčily, tak byste se v praxi naučili. Jinak ten program, tak jako dobré divadlo, už zraje řadu let a my samozřejmě do něj neustále zabudováváme nové věci a je právě postaven na tom trojúhelníku změny, který jsem tady na úvod představil, na tom umět dobře vydefinovat záměr, pracovat s lidmi a nastavit si to jednoduché prostředí. A v praxi to funguje tak, že my se každý týden vlastně soustředíme na nějakou konkrétní věc. Jo, já vám tady teďka ukážu, já jsem projel tu stránku ten první týden se naučíte srozumitelně sformulovat zadání, tak abyste skutečně uměli ten projekt řádně iniciovat a vyhli se právě ten nedorozuměním, že všichni předpokládali, že. A v druhém týdnu si to zadání rozpracujeme do většího detailu, naučíme se pracovat s projektovými riziky, naučíme se vytvořit plán proveditelnosti a zase jdeme krok za krokem. Vidíte, že to dávkové učení, které nám ten online umožňuje, tak je proto to velmi, velmi efektivní. No a na tento úvodní měsíční program, který jsme postavili z skutečně věcí, které se nám v praxi nejvíce osvědčily, pak navazuje trénink Mistr projektové spolupráce. To jsou zase dva půldenní tréninkové bloky, je to volitelné, ale většina lidí pokračuje a tam se soustředíme právě na takové ty soft dovednosti projektového manažera. A co je hodně důležité, je, když se ukážu ten vlastní harmonogram, jak ten program vypadá. Vidíte, že to dávkové učení, kdy začínám nějakým společným onboardingem a pak se každý týden na půl dne sejdeme, máme tam zařazenou speciální lekci na takové, bych řekl, diskuze na otázky a odpovědi, které potřebujete, tak to je velmi efektivní způsob, kterým se lidé můžou dobře učit. A tady v tomto programu Mistr projektů, jo, my jsme zabudovali spoustu věcí. A dneska ten online vám umožňuje nejenom trénovat ty synchronní prvky, ale on vám umožňuje také poskytnout přímo ty plochy, nástroje, vzory, s kterými můžete pracovat. Takže třeba konkrétně v tomto příkladě, a máme to i u jiných našich programů, je to takzvaný toolbox Mistr projektů, jo, kde jsou vlastně návod a díky spolupráci s DigiSkills se dostanete až ke 100 mikrolearningovým kurzům, kde se můžete sami učit různé digitální dovednosti. Natočili jsme speciálních 10 doplňkových videí, kde vysvětlujeme určité postupy projektového řízení a kromě jiného je ten kurz také mezinárodně certifikován a může vám sloužit jako doklad o absolvování přípravných hodin. To znamená, ta hodnota je poměrně velká, 35 680 korun nám to vyšlo a prvních 15 účastníků může ten program získat za velmi výhodnou cenu 13 800 korun. Takže to je stručné představení landing page Mistra projektů a já bych vám ještě teďka v tom našem programu dál ukázal, jak je ten program podporován pomocí DigiSkills portálu. Takže ukážu vám vlastně DigiSkills portál, takže vteřinku nedovidíte, takže tady vidíte DigiSkills portál. Právě studium v onlineu je efektivní tím, že lidé mají všechny informace dostupné na jednom místě. Toto je příklad jarního běhu tohoto kurzu. Vidíte, že ten kurz se skládá z, v daném případě, 33 aktivit. Jo, je tam vždycky vysvětlené, jak ten kurz probíhá, způsob práce s technologiemi. A vidíte, tady máte tu třídu na ruby, kde se můžete podívat na krátká, vždycky 1, 2, 3 videa před tím daným tréninkem a ten trénink je potom efektivnější. Tady je vidět ten trénink, jak proběhl. Mimochodem, my na našich onlineových kurzech děláme i záznamy, takže kdybyste třeba něco úplně nepochopili, nebo jste byli nemocní, nebo jste se nemohli zúčastnit úplně celého toho průběhu, tak si můžete ten závěr pustit a samozřejmě jsou tam i domácí úkoly, jo, kterými se můžete velmi dobře učit do praxe, doporučení. A tímhle způsobem je ten celý tréninkový program udělán velmi interaktivně a kombinuje právě do takové velmi efektivní směsice ty synchronní, to znamená ta skutečná setkání těch lidí a synchronní prvky.
Takže to je ještě k této části. A dále bych si dovolil vám ukázat ještě, jak vypadá ten mural, který už tady dneska Mike Motal ukazoval na trénink těch jednotlivých týmů. Takže my máme připravenou spoustu takových individuálních situací. Vidíte, že tady na tom muralu, jo, tam jsem ukázal tu celou plochu, jo, jsou předpřipravené různé projektové situace, kterými se lidé učí. Toto je příklad právě z toho minulého kurzu. A zase lidé pracují už s nějakými templatey, to znamená nejenom se učí správně chápat ty postupy, ale učí se rovnou i ty technologie, které potom v praxi můžou používat. Takže to je ještě krátce k té vlastní technologii. A já bych v tuhle chvíli ještě si dovolil do chatu vám poslat kontakt na mě a na Majka Motala. A my budeme vzápětí připraveni na dotazy, ale také ještě máme k dispozici ten bonus. Já jsem slíbil, že ti z vás, kteří vydrží na tom našem webináři až do konce, tak jsem vám ten bonus poslal teďka do chatu a ten bonus je tam takový kód, který když použijete při přihlášení na ten program, tak účastníci tohoto, pokud by se rozhodli zúčastnit se toho říznového programu, tak pokud se přihlásíte teďka, tak bez ohledu na počet přihlášených lidí vám garantujeme tu nejvyšší, nejvýhodnější cenu. Takže to je... Nejnižší cenu, ne nejvyšší. Nejvýhodnější cenu. Já tím jako děkuju. Takže to je k tomu a já vám děkuji za pozornost a otevírám teďka prostor pro diskuzi, otázky, cokoliv by vás zajímalo, tak my vám s oba dva s Mikem rádi odpovíme, prosím. Můžete klást do chatu, nebo klidně si pustit video, nebo se nám zeptat, takže časově jsme v pořádku, rádi vám odpovíme. Jsme některé věci... A obvykle vždycky odpovídáme na pozadí do toho chatu, takže... Tam dotazy nebyly. Asi jsme upřeli hodně pozornosti na to sledování. Já než tady někdo najde nějakou odvahu, tak možná jenom takové to můj postřeh, to, co vlastně se pak učí na tom mistrový projektu. Projektový management je hodně o práci s lidma. Je to taková trošku psychologie v praxi, jak vlastně těm ostatním vysvětlit, když já jsem projektový manažer, tak aby udělali nějakou práci, která možná ani se jim moc nechce, ale vlastně aby na ní byli motivovaní. To je vlastně ta podstata. Jo, projít k tomu, co ten člověk je záči, jak mu to vlastně mám říct, jak ho můžu zorientovat, aby se v tom našel to svoje, propojil si to potřeby toho projektu a mě jako projekťáka s tím svým osobním. A tím pádem pak ta práce docela dobře odsýpala, protože to dělá v úzovkách s radostí a nadšením. No, chápe, co a proč zrovna ono. Jasně. Takže pokud v tuto chvíli není nějaký dotaz, my s Mikem Motalem vám moc děkujeme za pozornost. Byli jsme rádi, že jsme vám mohli představit cestu, jak skutečně může se projektové řízení pro vás stát efektivním nástrojem. A důležité je používat jednoduché nástroje, ty spíš propojovat dohromady a pokud by vás zajímal dále příběh Shineu a jakým způsobem to děláme, tak s vámi budeme velice rádi v kontaktu. Děkuji vám za pozornost a přeji vám krásný zbytek dne. Na shledanou. Hezké odpoledne.